Dobrý den, jmenuji se Lenka Ambrožová, jsem houslistka a byla jsem pozvána letos k tomu, aby jsem byla v porotě v soutěži Hlas Slezska. Děkuji vám, kteří jste se přihlásili, našli jste v sobě odvahu a ti, kteří jste se ještě nepřihlásili, tak vás k tomu nabádám, protože každá zkušenost je dobrá a určitě si hezky zaspíváte a můžu vás to posunout zase někam dál. Těším se na vás.